zapojíte, můžete odpovídat, můžete protestovat, můžete souhlasit, co chcete. Marcelko, zvířata trpí ve velkochovech. Co s tím? Díky. Můžeme za to my, lidé. Tak se zkuste tomu vyjádřit. Už jsme hodně o tom hovořili. Jak je to s těmi zvířaty v tom velkochovu? Trpí nebo netrpí? Nebo takhle. První možná bude dotaz, než si zodpovíme. Co způsobuje utrpení? Co způsobuje utrpení? Mysl. Na hlas? Představy mysli. Představy mysli, co dál? Nepřijetí. Nepřijetí, co dál? Co způsobuje utrpení? Tak si to vemte na sebe. Co vám způsobuje utrpení? Myšlenky. Čili přemýšlení o tom. Má to někdo ještě jinak? Se vyjádřete. Pění. Pění na něčem a když se to mění, tak taky vlastně začínáte, mysl vám to zpracuje, že trpíte, protože to je vlastně utrpení jenom stav mysli. Co dál? Paměť, která neustále vlastně to vystává to v paměti. Takže zase je to vlastně o té mysli, že ta paměť vlastně způsobuje utrpení a to je asi nejčastěji, protože když v té přítomnosti zažíváte něco, byť je to promysl nepříjemné, protože to neodpovídáte představě o tom, jak by se to mělo odvíjet, tak tam to tak rychle běží v té přítomnosti, že tam si ani neuvědomujete, že by to bylo nějaké utrpení. Je to tak? Kdy to nastává? Že začnete o tom přemýšlet. Toto opravdu zvířatka nemají. Cítí bolest. Vnímají to, že tam přirozenost to není pro ty zvířata. Co si budeme povídat? Zvířata mají svou vlastní přirozenost volně jako v přírodě, nebo aspoň teda mít nějaký velký prostor, zahradu nebo něco, kde můžou projevit vlastně to, tu svoji přirozenost. Takže není to pro ně přirozené. Stejně, jak by to nebylo přirozené pro člověka, kdyby byl hnaný na jatka a tak dál. Takže není to přirozené, ale oni opravdu netrpí, protože oni o tom nepřemýšlí. Co jim trošku jakoby pomáhá, tak je to jejich vlastní naprogramování vědomí a to je přizpůsobivost. Ty slepice, které jsou zase v těch nepřirozených podmínkách, tak pořád snášejí vejce. Pořád snášejí vejce. Ale je to díky opravdu tomu programu toho vědomí, té přizpůsobivosti. Je to vlastně jakoby přizpůsobivost pro přežití. Ale utrpení je opravdu, miláčkové, přemýšlení o čemkoliv, rozebírání, odmítání. Tak jak říkal Tomík, vzpomínky na to, co teď vůbec není, co teď běží úplně jiný příběh a ti lidé stále, co prožívali v dětství, co prožívali v prenatále, když se to doví, co prožívali před 20 lety, před 10, před 5, co prožívali včera, co prožívali před hodinou. A přitom život běží jenom teď. Teď běží. Zvířata to tak mají. Ano, je tam paměť, jinak by nemohli vlastně fungovat, je to stejně jak ten program té přizpůsobivosti, ale ta paměť u zvířat funguje tak, že ona nastupuje v té přítomnosti, když je to potřeba. Jo, zvíře ti bylo nějak fyzicky ublíženo, pocítilo bolest, ale to zvíře nepřemýšlí o tom, je jen a toho člověka zase nepotkám, jak se mu vyhnout. To nemá zvíře, ono normálně funguje, ale najednou, když se setká, ať už na základě pachu nebo jiného věmu vlastně s tím, co mu vyvolá vlastně
jakoby tu paměť, která začne fungovat, ale on o tom zase nepřemýšlí. Tak na základě toho reaguje na základě toho, co v té chvíli mu přijde. Ale v podstatě tak pak funguje i člověk, který je tou přítomností. A navíc marci ty zvířata se v tom zajetí narodili, takže oni se přizpůsobí. No to je ta přizpůsobivost, přesně tak. To je ten program té přizpůsobivosti. Stejně jak v zoologické zahradě. Není to přirozené, co si budeme povídat? Ale pro nás. Tak, přesně. Přesně, protože takhle si to člověk vlastně určil. Ale to zvíře, když se tam narodí, tak ono dál má mláďata, dál se rozmnožuje, dál žere. Jako tam. A vy řeknete, některé jsou ve stresu, ale to není stres, jaký má člověk. To není stres, jak vlastně lidská mysl je vystresovaná. To je zase jenom put sebezáchovy. V tu chvíli. Prostě je v ohrožení, no tak jedná na základě toho, půjdu sebezáchovy. Různě. Takže opravdu netrpí. Cítí bolest. Ale netrpí. To je čisté samotné vědomí. Tak jak by mohlo trpět? To, že se vám to tak jeví, tak je to jenom vaše představa o tom. A pokud někdo jí maso, tak ale je určitě teda lepší z nějakých těch biochovů a podobně. Když to tak cítíte, to už záleží na vás. Na tom vám už nic nebude, to záleží na vás řečené. Jak vy to vnímáte? Jak vy to vnímáte, tak to poslouchejte. Protože může být člověk, který vůbec o tom nebude přemýšlet, vůbec. A bude mít servirované třeba maso normálně z těch velkochovů a zdravotně se ho to nedotkne. Protože on to má jinak nastavené. Je rozuměno? Ale člověk, který vlastně si to někde přečte, nebo ho to prostě napadne, protože to je, vlastně ty myšlenky jsou všude tady, takže mysl mu to vlastně takhle naservíruje, nebo se to nějak doví, jak to tělu škodí, že přebírá ten stres, ale on to přijal, tu myšlenku, ten názor, tu představu o tom. A potom už to tak funguje na to tělo. Ale tak je to se vším. To je taková sladká nevědomost. Radši vědět. Ano, protože to je jenom o přemýšlení o tom. To si způsobujete. Pocit viny. To je jenom díky myšlenkám, že o tom takhle přemýšlíte a připustíte, že vám někdo ublížil, nebo že vám bylo ublíženo, anebo si řeknete, a neublížil jsem někomu, nebo někdo vám řekne, ty já nemáš to, protože si někomu ublížil, nebo tobě někdo ublížil, a teď vy o tom začnete přemýšlet. A teď si řeknete, no jo, tak to je potřeba vědět, co, že ani nevíte, pak se dovíte a už si to vytváříte. Do té doby nebyl žádný problém. Díky tady tomuhle. Takže je to vždy o přemýšlení o tom. No, jak se toho zbavit, že? To není, že se toho zbavíte. To není možné. Vy to můžete, tak jak tady už Irenka říkala, vy to můžete přijmout takové, jaké to je uvolnění, a nezabývat se tím. Čili vy to tam necháte v té mysli. A jak to nenajde odezvu, ať už ten program, představa, nenajde vlastně toho, který by tuhle tu myšlenku nebo ten energetický potenciál, nebo ten program, to je v podstatě energetický potenciál, který by byl nabitý vaší pozornosti, tak se chvilku bude domáhat, pak si bude hledat jiného živitele. No, on se vždycky někdo najde. Ale nemusí. Zpátkem zvířatům, že tak jako něco promysl, ty anomálie mě zajímají třeba u zvířat, když se narodí u zvíře, já nevím, kráva, která má dvě hlavy, víš, a že vždycky to beru, jakože ten svět je dokonalý. A vidíš, jaká je tvoje představa, že to, že kráva se narodí o dvou hlavách, že to je nenormální.
To si lidská mysl, no budeme teď zacházet až moc daleko, to si lidská mysl určila, co je normální. Vy tady řešíte, ne vy tady, ale celkově jako lidstvo teď v poslední době autismus a takové věci. Jako kdyby byli všichni autisté a pár lidí podle vás, tak jak teď říkáte, že jste normální, tak je to opačně, tak autisté budou řešit vás. No však teď, kde je napsané, co je normální, jenom proto, že to bylo takhle, že většina se chová tak, tak to je normální. A když menšina se chová jinak, tak to už je porucha, už je to nenormální. Jako to vám právě teď krásně ukazuje u těch autistů, že jich přibývá, že vlastně lidstvo je bude muset přijmout normálně mezi sebe jako normální, akorát to mají jinak nastavené v hlavě. No a bude se využívat ta část, kterou oni opravdu mají vyvinutou a můžou mít pro to lidstvo úžasné, můžou přinést úžasné objevy. To jste nějak hezky říkala, myslím, že fakt.